This dreads, guys. Hello, hello, dar. Jsme hry Saudvojka, Shores of Gold. Piráti prostě, hra se otevřený setem zaměřená na průzkum, přečí a crafting, proplujte nekonečným procedurálním setem. Jen s vámi další lidi, proskoumejte ostrovy plné úkoly, s tím je spirát o tajemství, zjistíte úroveň novinnosti, věříte lovte, chytejte koře a zlobte svou loď. Tak. Je to pirátská hra, otevřený setem, to jsme říkali, prostě budete plout. Možná se ptáte, čím se to odlišuje od ostatních pirátských her. Za prvé se zaměřuje na další text průzkum pro jednoho hráče, tak co se snaží všechny. Přidali jsme více jak 100 různých lodních dekoračních předmětů, super svět, ve kterém můžete žít, nekecej, proskoumejte nekonečný svět. A to bude svou loď, ryba jste lovte, kraftěte, no. Prostě taková idylka, ne? Taková idylka, idylinka. Je to... Tak, my teda vyplujeme. Pěkně to topí teda. Asi nevím, jestli zaplej, no, on nejde zaplej o Saints. Jdeme zapnout. A? Pojďte topí, jdeme na to new game. Deck Bobr, jasně, už jsem dal Deck Bobr, beru to, beru na vědomí. Ten pan Deck Bobr. Deck Bobr sem, Deck Bobr tam. Kdy vám povím, jak jsem přišli, nebo jak jsme přišli o svůj účet. O velký účet, který nejde ani najít v systému Google. Ku podivu, a tak bychom nebyl tak velký, ale nějaký prach jsme měli z toho. Zaplacení jídla. To je všechno. No, ještě bude co. Good luck? Ja, když říkají good luck. Tak to se jenom prostě to něco podívám v rychlosti. Jo, ale to jsem nechtěl, jsem dal jako Fanta. Fanta, dobré. Tady prodám bratrovi. Běchá to. Dvíčka za 179 vyrobená, to jste se posrali, ne? Jiný císařský císař. Ježiši, já bych nechtěl žádnýho císaře. Ježiš, ty sprejeři jsou fakt chuj. Jak ty říjsem. Takže. Graficky by to připomíná jednu taky pirátskou hru, hele, F-ko, res, nechceme restovat. Máme tady craft systém, nemáme vůbec nic. Craftovací nářadí nějaký tady máme, nic toho, hele. Resting. Nic nemůžeme. Du. Pádlo, hele. Vlastně, kompas. Quest, můžeme si to přečíst i... Nemůžeme, jenom takhle, dobrá. Ale, šavle. Jo. Permapitem. Tak. Vybrat kameny. O.
Ok, a všude jsou tady kameny. My jsme vyřešili kompas. Už nemůžu používat kompas jako normálně. Bože můj. Kat. Ale jednička, tu trojka. Dobře. Ale našel jsem jeskyni. Budeme si čornout. Nemůžeme ani kraftit, protože nemáme co na kraftování. Teda vstoupíme do jeskyně. Tam to vysekáme. Ten. Prázdný barel. Oh, to je úplně. Prachy, kladivo, banány, dej to sem. A to je přečtený. Dobře, jo. To si můžu být třídadeček, nebo... Tak, hele. Ty vole, nekecej, tu to byl hotový grizzly. Recepisy. Dobrý. A to všechno. Víš, co tady není. Ještě. Popr. Prachy, prachy. Hele, co tady má? Ty vole. Palec nemůžu, co tady zbytně. Tady. Nic, takže to všechno. Dobré. Když to světlo bolí do očí. Hele, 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 pojďte. Můžeme to kraftit? Nejde zítej ta lahev. Hele. Super. Hill Poyton. Ne, po ty ono. Ještě si uděláme papu. Tak. To. My nemáme natěženíčko. Musíme si jo, vrátit do kempu. Zum, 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 zum. Jo, to je Star Wars. Další ostrov. Warsy budeme se postavit tak. Jo, je to podle mě lepší, než tam ta pirátská hra. Takže... Raft, jasně. Můžeme postavit vod rovno, nemůžeme. Proč ne? 5 stone bloků. Cooper bloků. To můžeme poplout tamhle, že jo? 1-2 damage. Jo, Cooper pick. Pěkně rovnou. A loď nám na 4. Že jsme mohli teda těžit, počkej, já se podívám. Ale ne. Páně, jo, jsi pojď těžit, jo. Neké. Ale prsku. To jsem to jako vytěžil, to je jeden blok, jo, jakože. To všechno, tady žádný není. Bude něco nahoře. Takže můžu těžit i kameny dámhle, haha. A sem, chytím tě za ocas. Do vody, kámo, ty tuže. A tam. Tam. To nechytíme, nic. Aha, aha. Jsme na heal pointy, já to si myslím. Kámen, kde kámen? Kámen nejde žižit, to se mi nelíbí.
Jak je možný, že nejde šít kámen? A tam je nějaká chatka, ale tady je chybíčko, ne? Tamhle ty kameny zkusím vytěžit potom. Jo jo, rád bych vám dostavený, já tam pijím. Tady jsou obří natěžáky. Tak, nevím, že na co tu máš, díky. Nebo ti jít chybět, kámo, dobrý. Měšet, ty vole, ty máš tak. To píšou, rum. Bum, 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 dobrá. Maso, víš, já nevím všechno, hele. Nechci, dej mi to, můžu spát, nechci. Dovnitř ještě nepůjdeme. Tu máme, hele, co tady máš, máš nějaký poklad? Tady, tam, ty vole. Tak. Klíč a nemůžu to prostě jenom rozmlátit. Nemůžu to mít takhle. Kámo, dej ten klíč, kde máš ten klíč? Halo. A ne klíči. Klíč. A tam jsou ty kameny. A oni asi taky neprouti. Myslel. Ty myslel. Ty pozbírám. Ale tam má natěžení. Ty lopuchy. Dobrá. Jo, ale už jsem měl, ale měl potem. Potem. Je chytím. Pozbírám tady všechny tyhle bylenky. Jsem oběh celý ostrov, si myslím. No, oběh tak, až jsem se ztratil. Ty pasty. Potřebujem, proč tady to můžu hodit? To by ní hodilo, tak mrtvá.
Tyhle, tady krev, jo, to je to, jak jsem ji uhodil. Strašnej zabiják, srnek. Tyhle, druhý level sbírání. Tam myslím, že ji chytnu. To pořád jako, schází mi tady, kam jsem? To je můj tábor, ty vlastně, to je v oběch tak tisíckrát. Takže tady nejdu někde tu, kterou jsem uhodil. Mám tě. Já to nemám level, jo? To si děláte sranou, nemojí. Ty vogo. Nyní tam použít ten vor. Je to tam. Ok, ještě si něco upečeme. Nechci resting. Nekazí se mi to maso třeba. Kazí, výborně. A spousta věciček a předpokládám, a že to nemůžu postavit. Ne. Nic, jen to spustit na moře. Pokračovat dál. Hněj. Hněj dobrý, já se tady seknul. Volá se tady seknul. To si děláte prdel, vole. Ne. A to je idiot. Ty vole, kam jsem se teleportoval do hřiti. Tady ještě třeba stuk. Já ti neublížím. Beru trochu kamery, pak jsem ti tady báku. To byl asi ten zraněný. Tam je celá rodinka. Když seknu ty srnky, tyba, tak kdybych seknul do plechu. Tyba, to je prostě se... Já nechám, proč jsem se nemohl objevit prostě tam, kde jsem se objevil jako původně na začátku, protože to hodí někam do řiti. Jo, tohle tam vyšlel. Nějaká. Jdeme. Por. Jdeme tamhle. Ty, tak. Ty vole, takový levor jsem si postavil, tak to jsem kabeňák. Teď jako... Tak. Jo, jdeme. Já napnu plachty přece. Plachty a jdem.
to můžu nechat unášet větrem. Tak ty můžu zkasat. To jde automaticky, vole, to má tempomat. Země do obzoru! Jo, tohle není špatný, my nebudeme pokračovat. Jdeme, plujeme teda. Generuje se mi před očima ostrov. Je nějaký žralok. Jdu za harpunou. To nemám teda samozřejmě. Tak jde, plujeme, šup šup. To byl ten klíč, by mě zajímalo, kde je teda. Tak, jak to tady zaplujeme. Teď bych mě zaparkoval. Ahoj. Tam si na tom ostrově něco. To zkoumání. A tak jako špatný to lidi, ale... Co budem povídat? To by tady i nějaký enemáky. I nějaký enemy to by to tady chtělo, no. Tak víme, no. Zasem.